Dobrý den, vážení. Já se jmenuji Petr Světr a dneska vás proberu tady Plzeňským krajem, kde se schovávají mimici v lese. Vítejte u pořadu Kudy z nory, jdeme! Kudy z nory! Jo, asistenta pana Karla Barta. To je Karls Bart a jdeme se podívat na ty mimiky. Abyste věděli, je to velmi těžké najít takovýho mimika, protože on umí vypadat jako někdo úplně jiný, nebo něco úplně jiného. To znamená, musíme myslet i jako ten mimik. Co by udělal mimik, kdyby mě takhle našel? Asi by byl Karls Barters. Ne? Nic nevím. Jdeme. Máš kameraman? What? Kameraman, to zná krátku. Jdeme. Abych vám řekl tady něco k tomu kraji. Ještě. Jmenuje se to tady Ďáblova kotlina. A na co to tady jsou děti? Děti. Jdeme zjistit, co je tady postaví. Jdeme. Mimici radí maliny, oni radí taky borůvky, roztružiny, oni radí knedlíky. Plzeňský knedlík s pivem, Plzeň. Bomba. Piví. Ale ne. Knedlík. Našla jsem tady něco zajímavého, hele. Tady jsou otisky a stopy po mimikovi. Vidíš to, Roberte? Roberte. Ha. To bylo hodně divný. Jdeme. Slyšíte to? Myslím si, že to vychází od někoho tamtať. Jdeš se podívat? To bude asi náš mimik. Na mimiky jsou nejlepší zbraně čerstvý klacky. Čerstvý klacky. Jako třeba tenhle. Vidíte ho? Díky tomuhle ho to může chytit za hlavu. Jdeme. Co to bylo? Robert! Roberta! Stani se! Zůza. Kde je Robert? Myslím si, že nám chtěl něco ukázat. A proč začal utíkat? Pravděpodobně našel toho mimika a chtěl nám ho ukázat. A ten mimik si ho vzal. Roberte! Čárolky. Tam něco bylo. Kamero, máš to? Mám to. Jdeme se na to podívat. Mám tu svou zbraň. Vylákám ho tímto osením.